každý, kdo pracuje, má něco dočinění s IT. Takže jsme si vlastně všichni už víceméně na vlastní kůži vyzkoušeli, že je to sice moc dobrý pomocník, ale taky to může být pekelně zlý pán. Společnost Microsoft má ve své vizi, že chce pomáhat lidem, aby toho dosáhli víc, aby dosáhli dál a výš. Společnost Duckwas, která s Microsoftem už přes 30 let spolupracuje, má zase poslání pomáhat lidem, aby jim IT doopravdy pomáhalo. Proto je celkem logické, že společně udělujeme cenu za digitální transformaci takové podnikatelce, které se podaří tu mocnou energii, kterou IT dává, skrotit k obrazu svému a ke svému užitku. Protože užitek je to, co vlastně ženy podnikatelky hledají ve svém životě ze všeho nejvíc. A určitě dává smysl se o takovou cenu ucházet, protože jakékoliv uznání, cena nebo jenom vědomí, že patřím mezi finalisty, posouvá dál a podporuje a pomůže. A když se k nám přidáte, tak nejenom, že budeme společně silnější, ale i ten svět bude mnohem krásnější tou naší společnou silou.